Rozborku zahájíme tak, že nejprve stiskneme toto tlačítko pro vyjmutí zásobníku. Nyní zkontrolujeme prázdnou nábojovou komoru stažením závěru vzad. Můžeme zahájit rozborku tak, že stiskneme toto tlačítko a současně přetočíme tuto západku směrem dolů. Nyní můžeme sejmout závěr. Ze závěru odejmeme vratnou pružinu směrem nahoru a dozadu. Po stisku tohoto můžeme vyjmout hlaveň směrem vzhůru. Pistole je rozebrána pro čištění. Zborka se provádí v opačném pořadí. Vložíme hlaveň do závěru. Nejprve ji nasuneme ústím do přední části závěru. Vložíme zadek hlavně do vybrání pro závoru. Vložíme vratnou pružinu. A závěr nasuneme zpět na rám. Stáhneme dozadu a přetočíme západku zpět. Pistole je složena.